Ahoj přátelé, tady Andex. Kdo nás ještě nezná, nacházíme se v Praze. Adresa je tady. Dnes bychom vám chtěli nabídnout přírodní nebarvenou kůži o tloušťce 3,3 mm. Pro ty, kteří se zabývají výrobou různých pouzder, doplňků nebo opasků, bude tato kůže optimální. Maximální délka je ale 130 cm. Kůže je velmi příjemná na dotek s minimálním množstvím vat. Rubová strana je broušená. Pro ty, kteří by si chtěli koupit hotové polotovary na opasky, najdete je u nás na stránce pod uvedeným kódem. Šířky jsou různé. Také vyrábíme ploché kožené řemínky v různých šířkách od 2 do 10 mm. Pokud s kůží teprve začínáte pracovat, bez problému si u nás můžete koupit menší formáty, které najdete v kategorii hotové kusy. Pokud vás tato kůže zaujala, najdete ji u nás v e-shopu pod těmito artikly. Pro ty, kteří by chtěli koupit více než 5 kůží, je možná sleva 15%. Při nákupu od 10 kůží je možná sleva více než 20%. Těšíme se na vás. Vždy vás rádi uvidíme. Váš Andex.